Nazdar smečko, já jsem Masky a dřív než si zeptáte, tak můj obličej je nehoda už od porodu, tak proto ta maska. Takže je mi 20 cm a jako vyhaslá hvězda YouTube jsem se rozhodl, že budu editovat pro jiný lidi a stáhnu je sebou dolů. Tohle bych měl asi trochu předělat. OK, seru na skript a jdeme tak nějak upřímně. Editování se věnuju přes 2 roky a za tu dobu jsem editoval pro nejednoho YouTubera. Nicméně, dělat pro někoho, koho sleduju přes 5 let, by bylo... Fakt crazy! Tohle je meta právě teď, dámy a pánové. Oh shit! Pokud tohle video vidíte... A dívejte, ježišmarja! Ještě předtím, než to nerfnou, určitě si to vyzkoušejte. Je to prasárna. Dneska je velký den, lidi. Já se na to necítím. Dneska, já se poseru, se bude dělat content na druhý kolo soutěže editorů. Ježíš, ne, ranket, ne, proboha živýho. Jsem platina 2, třeba dneska dáme diamant. Tak, dobrý, první fight, pojď, to bychom mohli dát. Jo. Nidalka s Rageblade'em a Wild Buffem je strašně dobrá, protože se to rychle nastakuje. Drž hubu, kanál. Dáme level up, hodím tam Kha'Zixe, vůbec nevím, jak se tam hodí, ale... Prostě ho tam necháme, protože bagr. Okej. Okay. Tenhle borec si docela věří s tím, že nelevel upnu. Kdybych já měl takhle 3 tier 2, tak bych chtěl určitě winstreakovat. Teďka ten winstreak ztratil, protože je Pepega. Okej. Okay. Ještě jedno kolo před kolotočem. Tady máme takhle, tady máme Warwicka. Nidalka nebo Vayna s Rageblade'em? Já tam dám asi Vaynu spíš. Ale nejsem moc happy, abyste věděli. Top 2000 si na AM, ne? Aha. Dneska nebudu tolik reagovat na chat. A proč to čtu? Ticho, čete. Buď to prachy nebo copypasty. Nic jiného neberem dneska. Však bez chatu není contenty senior. Není contenty senior. Dobrý. 3 výhry v řadě, pěkně. Zrodek se to staví hodně, to je vždycky jistotka, okej, okay, no tak co si asi vyberu teďka, no? Vezmu si Morganu s Negatronem. Morgana je teďka hodně meta. Co to k***a je zase branku? Co já mám s tímhle dělat? Ty p***a, on to možná tam dá. Ne. Pojď. Ne. Ty svině! Můj winstreak, Dám tu Morganu, sere mě. Tohle to je silný, ještě tohle no. Hele Morgana, hele Lulu. Mám 2 Lulu, mám Morganu. Už jenom Veigar a můžu rozjet to základní kombo. Demoni a Gunslingři fungují fakt top, každá hra top 3, no já vím no. Už se těším, až to nerfnou, protože ta hra je teďka strašně suchá. Všichni jezdí to samý, ty vole, to ještě horší než před týdnem. Chodím tam takhle po pinu. Mám 2 Knighty místo 2 Brawlerů, není big deal. Ta statistika nám leze do chatu, že? Lepší. Dej to místo webky. Moc vtipný, co takhle, kdybych si dal fotku Jonathana Frakese místo chatu? Much better, 3. Lulu. To už nemůžu ignorovat. Mám 2 winstreaky, takže to tam pušnu. Asi ono. Ale za chviličku se naseru a začnu to vyměňovat. Dneska jsem docela hodně potrénoval, když tuhle vyhraju, tak jsem v platině 1. Nech bejt moji Lulu. Nech ju bejt. Kudla. Jsem ji nezachránil. Ale vypadá to, že vyhraju, nice. Okej, dobře. Jako 3 sorcerezy a 3 jordlové, no, o tom žádná. On chce bejt já, akorát to mám mnohem horší, kurva, on má tam toho pajka. On má to, co já, ale má lepší itemy a má Kennena. To je hajzl. Zasranej meta slave, ty vole, špína. Potřebuju rodku, pojď ke mně, popínko. Pojď ke mně, miláčku, no jo. Popínečka, pusínečka. Zatím nám to jde pěkně dobře. Já bych ale chtěl najít Kennena, ty vole. Takže bych nejradši prdnul tu věc na něj. Takže prozatím tam dám popinu s tou rodkou. Ano, jsem blázen. No teďka začnou ty lustríky, no. Teďka určitě nechci rerolovat, protože za chviličku budou vlci. Můžu vyměnit tuhle za tohle, můžu prodat tuhle a koupit tohodle. A to je všechno.
OK, zatím to vypadá, že bych mohl vyhrát. Lulu pořád žije, fakt ta Ashe, kudla. Pojď Morgano. Dej tam ten... Na jak dlouho má ten stun do prdele? Hraj! OK, nastakovaný Rageblade FTV, no dobrý, to je v pohodě. Oh shit, dokončený Aatrox. To tam prasknu rovnou takhle. OK, počkej, ty vole, tohle je... Wow. Wow. OK, tak mu dáme Phantom Dancera, dáme mu Negatron, máme i pro Kennena přichystanou dobrutku, super, super, super. Tohle je meta právě teď, dámy a pánové, tohle přesně se teďka hraje, Demon Yordlové, tohle je mainstream meta. Pokud tohle video vidíte ještě předtím, než to nerfnou, určitě si to vyzkoušejte. Je to prasárna. Ale ještě mi chybí Kennen. Možná si zagamblíme trochu... Nepřišel ten Kennen. Gunslingři jsou meta, ne toto hovno. Jako jo, Gunslingři jsou docela známí, ale je pochopitelný, že ty v tom bronznu potkáváš spíše Gunslingry než démony, ale na těch vyšších divizích je to předémonováno. A můžeš vidět, že jako to tady rozjebávám neskutečným způsobem a to nemám ani kompletní to kombo. A to potřebuješ vozek na TFT. Momentálně potřebuješ jenom prostě mít nějaký zdroj informací, co prostě stavět a to je tak nějak všechno. Protože vždycky je jedna věc, co je brutálně OP a to ti bohatě stačí prostě abuzovat, no. A tak snad potom, co se to vybalancuje, tak už to bude od skillu pořádně. Tohle už začíná být docela na hovno. Fuck me. Aspoň jsem si vzal tier 2 Morganu, no. Kde ten Kennen do řiti? On prostě nechce vylíst, jo. Hajzl špinavej, vole, zakrslej. Já mám teďka dva shapeshifty, takže jestli najdu Gnara, tak se s tím taky dá nějakým způsobem pracovat. Můžu ho vyměnit za Poppy. Tyhle, to by bylo asi aj lepší. Kámo, mám 4 démony, mám 3 sorcerery. Když tam mrdnu Gnara, tak mám 3 ordly a 3 shapeshiftry. No konečně. Ok, ho tam dáme místo Poppiny. Dáme na něj tohle. Dáme na něj tohle, dáme ho takhle, ať mají štíty. Morganu dáme dopředu, protože je tanky. A je to. Já nevím, Yasuo třeba. Potenciálně nějaký ty Blade Mastery. A dívejte, ježišmarja. Nech tomu Kennenovi taky něco. Potom tak nějak to kombo je, no. Prostě denynout manu nepříteli. A dostat z Aatroxe alespoň jednu ultimátku. Dvojkovej Aatrox dělá ultimátkou plošně 1000 damage, smaže celý skurvený nepřátelský tým a pak už je to jenom o cleanupu. Jediná slabost tohohle komba je to, že tam prostě chybí ta frontline. Oh shit. Teďka už neprohraju. Mám trojku Kennena. Huh? Level parulí na Gnara, já vím, a tak můžu si dovolit ještě trochu pošetřit. Čím díl zůstávám tady nad 50 goldama, tím víc goldu dostanu, ale už bych měl. No tak to je docela jako na hovno. Ty vole, to je docela na hovno tohleto. Co se děje, že tak dostávám? No tak dobrý, už jsem top 4. A mám garantovanou tu rotku teďka. Nešahej na to. Máš štěstí, ty zmrdě. Ty vole, Moromikon asi pomoh. Co proti mě hraje? Yordlové, Brawler, takže ten Phantom Dancer se celkem vyplatil. Nepřijde mi, že by se to dalo nějak vymyslet. Elementalist ninjové, ok, Kennen je uprostřed. Kennen je na místě. Oh shit, ta Akali, holy fuck. Jako těsně to dávám. Gunblade, ježišmarja, přesně to, co jsem potřeboval na to Aatroxe. Tak přišlo, to si děláš prdel. Hele, dobrý, Matěj se mezi sebou.
Atrox a Poppy Miss, no to na to mrdám. Demi by byly podle mého lepší výšmana. Co mají Jordlové za tak dobrýho, abych jim musel burnovat manu? Byl bych radši, kdyby všechno do mě misovali. Ok, tohle funguje líp. Tohle funguje mnohem líp. Jsem s těma Jordlama na stejný úrovni. A nebo taky ne. Kurva, ten mě rozjebal. No ten si zasloužil vyhrát, ty jo. Už to líp neumím, to bylo nejlepší, to jsme mi dal všechno.